Dům doktora Karla Rennera v Dolních Dunajovicích ožil několik týdnů před Vánoci kulturními událostmi. Jednou z těch tradičních, kterou můžete navštěvovat každý rok, je vánoční výstavka. Pojďte se s námi podívat na to, jaké exponáty a jaká témata byla k vidění letos. Vánoční výstavku už mnoho let organizují ženy z místního klubu seniorů. Důvodem, proč přijít sváteční expozici navštívit, zdaleka nejsou jen vystavované předměty. Každoročně zde totiž panuje pohodová atmosféra, kterou pořadatelky vytvářejí tím, že napečou cukroví, uvaří kávu a sejdou se tu se svými blízkými. Koná se tady akce výstavka klubu důchodců, kterou teda pořádáme každý rok. Loni jsme se tady spolu taky viděli. Snažíme se prostě najít nějaké věci, co by lidi pobavili, starší nebo i novější. Letos jsme se teda rozhodli pro hodiny, pro panenky a každý rok pečeme teda cukroví, kdy v pondělí pozveme školku, školu a děti pohostíme tady. Každý ročník má vánoční výstavka jiné téma. Letos hrály hlavní roli panenky různých tvarů, barev a velikostí a také rozmanité hodiny. Samozřejmě nesměly chybět betlémy, vánoční stromečky a další tematické dekorace. Dneska už jsou takové ty barbíny, moderní pany, že si třeba děti rády prohlídnou, s čím jsme si my hráli a tak nějak jako i to, co vlastně byly za hračky dříve. Takže zvolili jsme letos panenky a hodiny všeho druhu, budíky a hodinky. Jakým způsobem ten sběr toho materiálu probíhal? Klubu důchodců to vyhlásíme, řekneme, že takové a takové téma a všichni, kdo co mají, nám to tady snesou. Řekneme, v pátek se to chystá, v pátek je tady šrumec, všechno se nachystá, každý donese, že někdy toho máme tolik, že to ani nemůžeme vystavovat všechno, ale jako letos se nám to teda podařilo, ty hodiny, já jsem z nich teda nadšená, protože jsou opravdu krásné, lidi mají takových věcí doma a je pěkné, aby se každý podíval a proto my to každý rok pořádáme v tom předvánočním čase, aby jsme se sešli, pobavili, poseděli a sklidnili trochu ty hormony naše. Vánoční výstavka je tradiční akcí, která je už několik let pevnou součástí kulturního kalendáře Dolních Dunajovic. Jak příběh této sváteční akce začal, nám prozradila tehdejší předsedkyně klubu seniorů Libuše Byčanová. Byl to nápad náš, když jsem začala dělat předsedkyni. A to bylo asi v roce 2004. A prostě trefila jsem se na dobrý ženský, musím říct. Prostě měli chuť něco dělat. A když jsem je požádala, tak vždycky říkali, jo, půjdeme. No tak to začalo. A teď jsme vzpomínali, co všechno jsme už tady měli, ale toho bylo už takové množství. Když bych začala porcelánem, třeba, já nevím, jeden ten stůl vzadu, tak byl třeba připravený jakoby na svatbu nebo na nějaký takový. A opravdu se mezi lidima najde strašně moc věcí a krásných. Navíc máme tu výhodu, že náš pan starosta se k nám chová velice, velice dobře. My prostě neplatíme žádný nájem, žádný topení a to, takže za to jim vždycky děkujeme, když přijde na tu naši takovou výroční schůzi, tak prostě my mu děkujeme a on zase je spokojený. Říkával o nás dřív, že jsme super aktivní. Já si myslím, že je to opravdu jeden spolek z mála, který opravdu funguje a že fakticky těch aktivit máme během toho roku hodně a že teda může i vzájemně, že si vycházíme vstříc, tak můžeme být spokojeni. No já jsem ráda, že to děvčata po mně taky vzali a po těch mých zase spolupracovnicích, protože jeden člověk nic neudělá. Klub seniorů je zkrátka dobrá parta, jak sami o sobě říkají. O tom svědčí také jejich nepřeberné množství aktivit během roku. Další akcí, na kterou se už nyní těší a kterou už připravují, je večerní ples, který se uskuteční 20. ledna.